Ahoj, tak já vás vítám u nového videa a jak už jsem avizovala v tom předchozím, tentokrát to budou nejlepší knížky za rok 2022. Musím přiznat, že to bylo poměrně těžké rozhodování, protože já jsem v tom loňském roce přečetla obrovské množství skvělých knížek. Jak jste ostatně slyšeli, pokud jste viděli moje video s knižními statistikami, tak celkem 19 kouskům jsem dala 5 hvězdiček. No a tím pádem vybrat si, která z těch knížek mě nejvíc zasáhla a která za mě byla v tom loňském roce nejlepší, byl hodně náročný úkol. Nakonec se mi ale nějakým způsobem povedlo dát dohromady 10 knížek, které považuji za takovou tu topku z toho loňského roku a krom toho tam mám ještě 5 takových, dejme tomu, čestných nominací, které na ty příčky v top 10 se nedosáhly, ale o kterých si myslím, že rozhodně za přečtení stojí. Už předem avizuju, že to, jak tady ty knížky budu vyjmenovávat, bude chronologicky podle toho, jak jsem je v tom daném roce četla. Já totiž nerada sestavuju žebříček od nejhorší z těch nejlepších knížek až po tu úplně nejlepší. Já si říkám, že když už vyberu těch 10 knih, o kterých jsem bytostně přesvědčená, že za to stojí a že jsou skutečně nejlepší, tak já nechci ještě dál stupínkovat a říkat, která z nich byla o trošku slabší, která byla o trošičku lepší. Prostě berte to tak, že těch 10, respektive 15 knížek je to nejlepší z toho nejlepšího a nebudeme je tady umísťovat na žádné konkrétní stupínky, prostě takhle, jak jsou. Je to ta moje topka za loňský rok. Začneme těmi čestnými nominacemi, které se nám nedostaly do top desítky. Jak už jsem říkala, je jich 5. Každá z těch knížek je trošičku jiná, je něčím specifická a z toho důvodu mě něčím zaujala, ale nezasáhla mě až tolik, abych ji chtěla posunout do té úplně top desítky. Jako první tady mám román S večerem přichází tíseň, což bylo za mě poměrně náročné čtení, protože tenhle ten román je o skoro až fanaticky věřících lidech a o tom, jakým způsobem tu svoji víru promítají do každodenního života. Hlavní hrdinka je tady dospívající dívka, která vyrůstá v téhleté konkrétní komunitě, musí se nějakým způsobem zžívat s těmi pravidly, která tam fungují a zároveň se musí potýkat i s běžnou společností, která funguje třeba na trošku jiných principech. Ten román je strašně drsný, místy je velmi naturalistický, je v něm ohromné množství hodně explicitních popisů, místy by se dalo říci, že je to až nechutné a ve chvíli, kdy to čtete, tak vám z toho možná až fyzicky nebude dobře, ale přestože ta četba pro mě byla hodně náročná, tak musím říct, že je to takový ten román, na který se těžko zapomíná a který ve mně pořád ještě rezonuje, byť si nemyslím, že je to knížka, ke které bych se chtěla do budoucna vracet. Ale rozhodně to byl jeden z nezapomenutelných románů loňského roku a právě proto si vysloužil čestnou nominaci. Dál tady mám Kodaňskou píseň písní, což byla víceméně taková rodinná sága. Vy tady můžete sledovat hlavní hrdinku a její rodinu. Ta hlavní hrdinka je takovým tím opomíjeným článkem rodiny, je členem, který nikdy nebyl dost dobrý a nikdy nebude dost dobrý, protože její sestra vždycky bude lepší. A vy můžete sledovat všechno, co předcházelo tomu, kde se teď hlavní hrdinka nachází. Můžete sledovat životní osud její rodiny, jejich rodičů, jejich prarodičů i jí samé a poznávat, jaký ten život pro ní vlastně je a s čím se musí potýkat. Ta knížka je hodně specificky napsaná, ten jazyk je extrémně poetický, extrémně obrazivý, celý ten román má takový lehký nádech magického realismu, byť se nedá říct, že by to byl magický realismus jako takový, ta knížka je hodně specifická, určitě nesedne každému, ale zase je to takový ten román, který ve mně něco zanechal a i když se k němu už nejspíš nevrátím, tak jsem ráda, že jsem si ho přečetla. Dál tady mám Nejhezčí dny našich životů, což je v podstatě příběh jedné rodiny, v níž žijí 4 sestry, každá z nich je jiná a každá se v životě musí potýkat s něčím trošičku jiným. Ten román je hodně o tom, jak málo se známe, jak málo toho víme o svých životech a je to o přetvářce, o lži, o tom, jakým způsobem se snažíme vystupovat navenek, abychom dokázali, že nejsme takoví, za jaké nás naše okolí má. Je to hodně o těch rodinných vztazích, o jejich komplikovanosti, o tom, jak náročná je nějaká sourozenecká rivalita. Je tam ohromné množství různých témat, je to velmi čtivě napsané.
A ve spoustě těch věcí se každý, kdo má nějakého sourozence, dokáže najít. Zrovna tohle je navíc i knížka, u které bych uvažovala, že si ji možná někdy v budoucnu přečtu znova. Protože jsem si jistá, že při tom opakovaném čtení bych v ní objevila i další věci, které třeba na to první jsem nezvládla. Další tady mám román Nikdo o tom nemluví, což je extrémně specifická próza, která někomu sedne a někomu ne, protože u ní možná víc než to, o čem je, myslím tu příběhovou linii, je podstatná ta formální stránka. Ten román má de facto dvě části. Ta první je primárně o tom, jak funguje hlavní hrdinka na sítích, ta druhá potom vypráví o tom, co se stane, když ji dožene realita, a tyhle ty dvě roviny se spolu prolínají a autorka tam v podstatě poukazuje na trend dnešní doby žít více prostřednictvím internetu, prostřednictvím sociálních sítí a zapomínat na tu každodenní realitu okolo nás. Je to extrémně zajímavé, po nějaké formální stránce je to velmi neotřelé a už jen proto to určitě nesedne každému. Mám kolem sebe lidi, kteří to četli a nadšení z toho nebyli, a mám kolem sebe jiné, kteří to označují za jednu z nejlepších knih, jaká se jim dostala do ruky. Ta knížka je skutečně velmi zvláštní, ale myslím si, že to stojí minimálně za zkoušku, protože už jen proto, jak ta knížka je formálně vystavěná, stojí za to se nad ní zamyslet a zamyslet se i nad tím, jakým způsobem vlastně může být vystavěna literatura a jak může být budován příběh. No a poslední, co tady ještě mám v rámci té čestné top pětky, je knížka Dědictví. To je zase taková hodně specifická próza, která balancuje někde mezi typickým francouzským narrativním uměním a jihoamerickým magickým realismem, protože autor je Francouz, nicméně ten příběh je zasazen do Jižní Ameriky a vykazuje naprosto jasné spojitosti s magickým realismem, který je typický právě pro Jižní Ameriku. Je to příběh o několika generacích jedné rodiny, které v minulosti přišly do Chile, potom tam nějakou dobu žijí a pak se vracejí zpátky do Francie. V podstatě tam můžete sledovat takový velký oblouk, který ta rodina udělá, to, jakým způsobem se její život proměňuje. A fascinující na tom je, že ta próza je vlastně velmi útlonká. On to asi ani není román, dalo by se říct, že je to spíše novela, tím rozsahem určitě. Ale i přesto, že ten rozsah je velmi omezený, dokázal tam autor zpracovat všechny generace té rodiny od 19. po 20. století tak, abyste si s každou z těch postav, která vypráví, dokázali vytvořit vztah. Je to příběh hodně specifický, ale velmi dobře napsaný a rozhodně ho doporučuji. No a teď už se pomaličku přesuneme k té top 10 nejlepších knih za loňský rok. Jak už jsem říkala, vybrat jich 10 bylo poměrně náročné. U některých jsem měla jasno okamžitě a věděla jsem, že je tam zařadím v podstatě už v momentě, kdy jsem tu danou knížku četla. U některých jiných jsem se musela rozhodnout, jestli ano nebo ne, jestli skutečně byly tak skvělé, aby mi stály za to zařazení do té top desítky, ale nakonec se mi nějak povedlo tenhle ten seznam sestavit, tak se na něj pojďme podívat. Jako první tady mám Jmenuji se Marité, což je zase útloulinká próza od lotyšského autora, pokud se nepletu, která je inspirovaná skutečnými událostmi a de facto vypráví osudy dětí žijících v Pobaltí po druhé světové válce, které jakoby nikam nepatřily a hledají svoje místo v životě. Ten příběh, který se na stránkách toho románu odvíjí, je velmi drsný, velmi krutý, ale přesto všechno extrémně obrazivý, protože autor jakoby tím svým vyprávěním maloval příběh ve velmi plastických barvách. Skoro máte pocit, jako kdyby se vám před očima odehrával film, protože všechny ty popisy jsou velmi živé. Autorovi se skvěle daří vystihnout tu poválečnou atmosféru naprosté beznaděje, v níž se všichni snaží nějakým způsobem přežít, protože i když válka skončila, tak pro ně neskončily všechny ty potíže, které se jich týkaly, a to, že se nebojuje, neznamená, že je všechno skvělé a zalité sluncem. Vlastně všichni ti hrdinové, kteří se v té knížce objevují, musí velmi bojovat o právo na svou další existenci. A je tam velmi dobře vystižený kontrast přírody, toho jejího klidu, té její krásy a toho, jak ona je věčná, a lidských osudů, které s tou přírodou nejsou vyloženě spojeny, ale určitým způsobem se ovlivňují a snaží se o nějaký nový začátek nebo o nějakou lepší budoucnost v
poměrně bezútěšné době. Jako další tady mám Lovely War, tu jsem četla v angličtině, v češtině nevyšla a jestli vyjde, to nedokážu říct. Každopádně to je historický román líznutý fantaskními prvky, protože v něm promlouvají řečtí bohové, antičtí bohové, kteří vypráví příběh několika zamilovaných lidí. V podstatě zápletka toho románu je postavená na tom, že bohyně lásky Afrodité je souzená za svoji nevěru a jako obhajobu se rozhodne využít jeden z nejkrásnějších milostných příběhů, který kdy pomáhala stvořit. Následně do toho příběhu promlouvají i další bohové, ku příkladu bůh války Ares nebo bůh podsvětí Hades. Každý přidává něco svého a na pozadí toho se odehrávají události první světové války, během níž se seznámí právě ty dvojice, jejichž milostné příběhy Afrodita pomáhala stvořit. Je to napsáno hrozně krásným, obrazivým, poetickým jazykem. Autorce se povedlo každému z těch bohů, kteří tam postupně vyprávějí, dát specifický hlas, takže už ve chvíli, kdy začínáte danou kapitolu číst, víte, který ten bůh vypráví, i kdyby to tam nebylo napsáno. Sice to tam vždycky je, ale i kdyby tam tahle ta informace nebyla, tak podle toho stylu vyprávění to dokážete odhadnout. A zároveň je to velmi přesné i z historického hlediska, protože autorka se rozhodla inspirovat skutečnými událostmi, dokonce vzadu na konci toho románu máte i soupis všech možných historických pramenů a událostí, ze kterých ona čerpala. A je zajímavé, jaká témata ona tam otevírá, protože když se píší válečné romány, tak si autoři mnohem víc vybírají druhou světovou válku a holokaust. Mně se líbilo, že tady si autorka úmyslně vybrala první světovou válku a ještě ke všemu zasáhla spíš do těch témat, která nejsou až tak známá, nejsou až tak propíraná, ale jsou extrémně zajímavá. Mně se tenhle ten román velmi dobře četl, něčím se mě dotknul, v mnoha ohledech jsem s ním souzněla a vím, že je to jedna z těch knížek, ke které se někdy v budoucnu určitě moc ráda vrátím. Dál tady mám Purpurový ibišek, což je román zasazený do Nigérie, který určitým způsobem zpracovává téma náboženského fanatismu, protože hlavní hrdinka má otce křesťana, který velmi despotickým způsobem prosazuje svoji vůli, to, jakým způsobem by se rodina měla řídit náboženstvím a všemi možnými křesťanskými svátky a de facto nenechává tu svoji rodinu se volně nadechnout. Hlavní hrdinka se potom přesune ke svojí tetě na návštěvu a zjistí, že přestože její teta, univerzitní profesorka, je také křesťankou, tak dokáže mít nad tím náboženstvím nadhled, dokáže ho vnímat úplně jiným způsobem a dokáže být otevřená i původnímu nigerijskému náboženství. A vy tam vlastně můžete sledovat střet těchto dvou světů. Toho velmi extrémního křesťanství a toho původního nigerijského náboženství, které jakoby byly nesmiřitelnými nepřáteli, minimálně v očích otce hlavní hrdinky tomu tak skutečně je. A vy jako čtenář můžete poznávat, jak vlastně společnost v Nigérii v určité době fungovala, jakým způsobem tam probíhala občanská válka nebo nějaké snahy o politický a náboženský převrat. A na pozadí toho se hlavní hrdinka snaží pochopit, kdo vlastně je, kam ve světě patří, jaké je její místo a jakou roli v tom všem hraje její otec nebo celkově to náboženství. Je to extrémně zajímavá sonda do života v Nigérii, do poměrů, které tam v minulosti panovaly, do toho, jakým způsobem absurdní může být náboženský fanatismus. Navíc je to velmi čtivě napsáno, takže ty stránky vám strašně rychle ubíhají a přesto, že kolikrát jsou tam líčeny úplně absurdní zrůdnosti, se vám to čte velmi lehce. Další na seznamu je Listopad, což je nejnovější počin Aleny Mornsteinové, který by se dal označit za takový konspirační historický román, nebo možná konspirační román, protože autorka se v něm zamýšlí nad tím, co by se stalo, kdyby se listopad 1989 zvrtnul, nedošlo by k převratu a nadále by se tady zachovali moc komunisté. Ten román je velmi mrazivý především v tom, jak reálný je a jak reálně všechno to dění, které se tam odehrává, působí. Člověka to přiměje se zamyslet nad tím, jak málo občas stačí k tomu, aby se dějiny ubíraly nějakým směrem a to, jakým způsobem je tam vylíčena totalita a její fungování je extrémně přesné a extrémně mrazivé.
Zároveň to, jakým způsobem autorka popisuje fungování společnosti v Československu, je místy až absurdní, přestože vy si uvědomujete, že ano, takhle by se totalitní režim pravděpodobně choval. Skutečně to totalitářství je tam zachyceno s velkou přesností, s důrazem na vystižení atmosféry a i s ohledem na zrůdnost celého toho systému a toho, k čemu vlastně občany, kteří jenom chtějí žít, nutí. Je to přesně ten typ románu, který vás přiměje se zamyslet nad tím, jak funguje totalitní systém, jak málo někdy stačí k tomu, aby nastoupil, a je na tom mrazivé, že v některých ohledech je to skutečně velmi aktuální. Protože i když tady momentálně totalitu nemáme, tak nikdy nevíme, kdy se to může zvrtnout a jsou situace, kdy máte pocit, že k tomu pořád máme tak trošku nakročeno. Tím pádem další z románů, které já maximálně doporučuji. Jako další tady mám Zahradu mrtvých duší, což je v podstatě takový intimní rodinný příběh o hodně závažných společenských otázkách, o kterých se nemluví tak moc, jak by se asi mluvit mělo. Je to román, který si vás dokáže získat, vy se do něj bez potíží dokážete ponořit a úplně vás mrazí z toho, co se tam vlastně odehrává. Vy poměrně záhy odhalíte, o co tam nejspíš půjde, ale není účelem toho románu vám to tajit, nemá to být thriller, nemá to být příběh, kde byste se snažili poskládat si dílky skládačky a teprve na samotném závěru byste zjistili, jestli jste měli pravdu nebo jak to vlastně celé bylo. Tady jde mnohem spíš o nastavení těch rodinných vztahů, o to, jakým způsobem vlastně fungují a jakým způsobem mohou být zničující pro vás jako pro člověka. Vy tam sledujete osud mladého muže, který se po smrti svého otce snaží vyrovnat se svou minulostí a snaží se zaplnit díry, které možná zůstaly v jeho prožitcích. Není si jistý, jestli si všechny ty věci pamatuje úplně správně a potřebuje odhalit, co všechno se vlastně v minulosti stalo, co vedlo k tomu, že jeho otec je po smrti a zároveň to všechno mu potom má pomoci vyrovnat se sám se sebou. Je to velmi dobře napsané, přes závažnost témat, která se tam zpracovávají, se to vlastně čte velmi lehce, ale zároveň tam jsou pasáže, ze kterých vás mrazí, ze kterých vám není úplně dobře a u kterých si říkáte, čeho všeho jsou vlastně lidé schopni. Tak dostali jsme se do půlky, budeme pokračovat s tou druhou. Mám tady román Děti nade vše, což zase je příběh o komplikovanosti lidských vztahů, zároveň je to příběh o tom, jakým způsobem můžou náš život ovládat sociální sítě a jak nám ho můžou likvidovat. Vy tady sledujete dvě hlavní hrdinky, jedna je matka, druhá je policistka a ta matka je extrémně ambiciozní, celý život si přeje, aby byla slavná a snaží se toho dosáhnout prostřednictvím svých dětí, které de facto prodává na sítích a na internetu, protože celá její sláva je založená na internetovém obsahu a na tom, že oni natáčí videa na YouTube. Následně jedno z těch dětí, holčička, se ztratí a policistka začíná vyšetřovat, co se vlastně stalo a postupně rozkrývá, jak vlastně fungují vztahy v té rodině a co všechno je tam nastaveno špatně. Autorka tady postavila do kontrastu dvě velmi odlišné ženy, z níž jedna extrémně touží po slávě a ta druhá zase chce být v podstatě neviditelná, nikdy nešlo o to, aby se nějakým způsobem navenek prosazovala a je jí dobře, když ji nikdo nezná a nikdo o ní nic neví. Celé je to o tom, jakým způsobem vlastně fungují sociální sítě, jakým způsobem fungují technologie a jak nás všechny můžou ruinovat. Zároveň je to i o nějaké rodičovské zodpovědnosti, protože v dnešní době spousta rodičů využívá svých dětí právě na sítích k tomu, aby získávali spolupráce, de facto ty děti prodává a autorka tam zvažuje i morální hledisko toho, do jaké míry je fér vůči těm dětem využívat je, když oni sami nemají právo si o tom rozhodnout. Otvírají se tam problémy, které jsou v dnešní době velmi aktuální. Hodně to vypovídá o naší společnosti, o tom, jak jsou u nás nastaveny mezilidské vztahy. A na tom románu je hodně mrazivé to, že to, co je v něm popisováno, je de facto naše každodenní realita a v mnoha ohledech nemáme daleko k tomu, aby se nějaké predikce, které v tomhletom románu jsou, naplnily.
Jako další tady mám Ptačí domek, což je román inspirovaný skutečným osudem skutečné amatérské ornitoložky, která zároveň působila jako hudebnice, ale rozhodla se z orchestru odejít, přestěhovat se na venkov a pořídit si domek, ve kterém bude studovat ptáky. V rámci toho románu vy můžete sledovat ve dvou časových liniích osudy hlavní hrdinky, to, co se dělo její minulosti a dovedlo jí až do toho ptačího domku, a pak zároveň její pozorování ptáků, to, jakým způsobem ona s nimi koexistuje a jak jsou nastaveny její vztahy k ním a k přírodě jako celku. Ten román je hodně o nějakém pokorném přístupu k přírodě, o tom, že bychom ji neměli ničit, měli bychom k ní přistupovat jako k živému a svébytnému organismu, respektive k mnoha různým organismům, protože všichni ti živočichové, kteří v přírodě žijí, jsou nám v mnoha ohledech podobní, jsou velmi inteligentní, mají specifické prostředky vyjadřování a je jenom na nás, jestli si toho budeme všímat nebo jestli to budeme ignorovat. Autorka tady v podstatě nastavuje paralelu mezi lidským a ptačím světem, protože to, jakým způsobem se chovají ptáci, se velmi podobá i tomu, jak se chovají lidé. Je to hodně o společnosti jako celku, o tom, jak necitlivě často přistupuje k přírodě, jak má tendenci si ji přisvojovat a ovládat ji, přestože je jenom maličkým kolečkem v celém tom ohromném soukolí a přestože na lidech v rámci existence celé naší planety vlastně skoro nezáleží. Realita je taková, že kdyby lidé neexistovali, tak planeta bude dál, ale člověk si bez planety neporadí. Tím pádem tahleta knížka je trošičku i lekcí pokory pro nás jako lidstvo, abychom víc vnímali přírodu kolem sebe a to, jakým způsobem funguje, protože ona bez nás dokáže existovat velmi dobře, ale my bez ní budeme mít zásadní problém. Dál tady mám Kompas, což je další extrémně specifická próza, která určitě nesedne každému, už jen tím, jakým způsobem je psaná a jakým způsobem pracuje s tím tématem, které zpracovává. De facto hlavní linkou, kterou vy tam můžete sledovat, je milostný vztah hlavního hrdiny a ženy, kterou v minulosti poznal, ale zároveň je to román o orientalismu, o tom, jakými způsoby orientální umění ovlivnilo to umění evropské a celkově evropské smýšlení. A autor jakoby se tam odkazoval i k nějakým modernistickým tendencím autorů žijících na počátku 20. století, kteří experimentovali s románovou formou, psali například v podobě volných asociací nebo volného proudu vědomí a něčeho podobného autor tady v tomhletom románu využívá. Celý ten příběh se de facto odehrává během jediné noci, kdy hlavní hrdina nemůže spát a tak bloudí ve vlastních myšlenkách, vzpomíná na svou milovanou ženu, vzpomíná na události, které je svedly dohromady a zároveň i na všechny další společné okamžiky. Díky tomu se vrací do Íránu a na Blízký východ, znovu prožívá různá dobrodružství, která tam zažil, ale mnohem spíš se odkazuje k té arabské orientální kultuře jako celku, ukazuje, jaké jsou její paralely se současnou evropskou kulturou, co všechno mají tyhle ty dvě kultury společné a proč i přes spoustu různých odlišností si jsou vlastně velmi podobné, navzájem ze sebe vycházejí a navzájem se velmi silně ovlivňují. Vzhledem k té formě, jakým je to psáno, k těm volným asociacím, k tomu proudu vědomí, se to čte poměrně těžce. Musíte se hodně soustředit, aby vám neunikaly všechny možné detaily, ale zároveň je to velmi čtivé, velmi poetické. Je z toho hodně cítit, že hlavní hrdina je muzikolog, který se zabývá hudbou, protože celý ten text je silně rytmizovaný a rozhodně je zajímavé se do něj pustit, ať už pro tu jeho formální stránku, nebo i pro ten příběh a pro ten kulturní přesah. Předposlední, co tady mám, je román, nebo možná spíš novela Sýmka, což je příběh komplikovaného vztahu matky a dcery, které se navzájem, dalo by se říci, ničí. Sýmka je holčička, později dospělá žena, která se narodila jako nechtěné dítě příliš mladých rodičů
a zdá se, že její matka jí to nemůže odpustit, jako by ji vůbec neměla ráda a jako by jí nedokázala přestat vyčítat, že jí zničila život. Vy tak na stránkách toho románu můžete sledovat ten jejich velmi komplikovaný a velmi nezdravý vztah, který je založen na tom, že matka Simku přehlíží a Simka se nedokáže přestat snažit matce vyhovět a získat si její přízeň. Je to velmi depresivní, je to velmi mrazivé, je to de facto vyprávění o dvou nešťastných ženách, které jsou každá nešťastná z trošku jiného důvodu, ale ty jejich důvody se přesto protínají a ani jedna jakoby si nedokázala pomoct a jakoby měla tendenci sobě i té druhé neustále likvidovat život. De facto, každá z těch hrdinek si ten svůj vlastní život kazí sama, ale zároveň ta druhá je za to do určité míry zodpovědná. Primárně to je o tom komplikovaném vztahu matky a dcery, ale dalo by se říct, že to je o mezilidských vztazích jako takových, o tom, jakým způsobem nás ovlivňují lidé okolo nás, ale jak jsme za svůj osud přesto nejvíc zodpovědní my sami a jak se musíme nejprve vyrovnat sami se sebou, musíme najít svoje místo v životě a teprve potom můžeme být schopni existovat jako sebevědomí jedinci. Ovšem vede k tomu velmi dlouhá cesta a ne každému se to daří. A i o tomhle tenhle ten román pojednává. No a poslední, co se dostalo do mojí top desítky, je román Zahrada, který zase je hodně o mezilidských vztazích, je o nějakých závažných společenských otázkách a problémech, které v naší společnosti existují a o kterých se málo mluví, ale ze všeho nejvíc je o předsudcích a o tom, jakým způsobem můžou likvidovat náš život. Vy tady sledujete hlavního hrdinu, který je bývalý kněz. Tahle ta jeho profesní dráha ho ale z určitých důvodů přestane uspokojovat a tak se rozhodne, že odejde do civilu, že už knězem být nechce a snaží se najít sám sebe a zjistit, co by ho v životě mohlo uspokojovat, ale ve chvíli, kdy má pocit, že nalezl tu správnou cestu a že ví, kterým směrem by se pravděpodobně mohl ubírat, se mu do života promítnou nečekané události, které mu ho extrémně zkomplikují a se kterými on se musí vypořádávat. De facto všechny ty komplikace, s nimiž on se potýká, jsou založeny čistě na lidských předsudcích, které nemají žádné opodstatnění. Autorka tady poukazuje na to, jak takovýhle předsudek může dočista zničit lidský život, jak ho může přivést někoho na úplné dno, protože jakoby hlavní hrdina klesal stále níž a níž a přestával v životě nalézat důvody, proč by měl chtít plavat, proč by se měl chtít odrazit ode dna a proč by měl chtít existovat dál. Celý ten román je velmi depresivní, ani ne tak pro to hlavní téma, které zpracovává a pro ten problém, který hlavní hrdina má, jako spíš kvůli tomu, jak je tady vylíčena společnost jako celek, kvůli jejímu hyenismu, kvůli její neempatičnosti, kvůli tomu, jak mnohem víc dává na předsudky a na vlastní přání, bez ohledu na to, jestli jsou nebo nejsou podložena něčím reálným, o co se můžou opřít. Tak to by byla moje top desítka za loňský rok plus těch pět knížek, které jsem tady dala jako takové čestné nominace. Jak můžete vidět, tak většina z těch knih, které jsem si vybrala, řeší nějaká náročnější společenská témata. Většinou se tam řeší mezilidské vztahy a třeba i problematika, o které se příliš nemluví, i když by se o ní určitě mělo mluvit víc. Já jsem si každou z těch knih, které jsem tady zmínila, maximálně užila. Každá mi něco dala, něco ve mně zanechala a to je ten důvod, proč se dostaly právě do tohohle výběru, protože ve mně rezonují, protože ve mně vzbuzují nějaký konkrétní silný pocit a i když mi třeba při čtení mnohokrát nebylo dobře, tak jsem ráda, že jsem si každý z těch románů přečetla, protože každý ve mně něco zanechal a za každý můžu dát ruku do ohně. Vím, že tenhle ten výběr určitě nesedne každému, každý jsme jako čtenář jiný, každý máme rádi trošku jiné knížky, já to nespochybňuju, myslím si, že je dobře, že každý čteme to, co nás konkrétně baví. Já tady dávám doporučení čistě za sebe, je to můj pohled, je klidně možné, že některou z těch knížek, které já jsem tady jmenovala, jste četli a třeba se vám strašně nelíbila nebo vás nijak nezaujala,
Já budu určitě ráda, když mě dole pod videem v komentářích dáte vědět, jestli jste něco z toho výběru četli, jak se vám to líbilo, jestli se mnou třeba v případě některých knížek souhlasíte, nebo naopak bytostně nesouhlasíte. Já si každou z vašich reakcí ráda přečtu a pokud tam budou nějaké otázky nebo něco, na co bych měla reagovat, tak to ráda zodpovím. Jako obvykle vám dole v popisku nechám odkazy na svoje sociální sítě. Budu moc ráda, když mě kdekoliv začnete odebírat, ať už tady na YouTube, budete číst můj blog, podíváte se na Facebook, na Instagram. A pro tohle video už to bude pomalu všechno. A protože já jsem si říkala, že bych od nového roku chtěla zkusit vydávat jedno video týdně, vždycky v neděli, tak už příští neděli se tady můžete těšit na další video. Neřeknu vám, co to bude, protože popravdě sama si tím ještě nejsem úplně jistá, ale něco tady přistane, takže se můžete na další video těšit. No a pro tohle už je to skutečně všechno, takže se mějte krásně a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!